Mě to říkají taky, že třeba jsme v Bakově, jo. Je to nuda, jo. Je to hrozná nuda. Za chvíli přijede prostě pro nás patva. A my pojedeme domů. Ale není až za půl hodiny. No. Takže víte to, pepeno řečeno. To bylo nekové. To pískáš. To jste říkal. Co pískáš? Kdo to pí? No a teď musí. A já nevím, co mám říkat, no ale tak se tam vede auto, no. Pepeno řečeno, je to nuda. Nemám naučit to, ale vrtuli v prdeli, tak jinak. To už pravda. Svobody. Svobodí? Jak svobodí? Snad svobodí? To ano. Kdo? Pod obranem. No to jo, to je úplně nějaký divný. Budu to zaspívej. Český divný. Řekni podrobnost, ať mám, to je radost. To nejlepší je, že není zadaná. Prej, zaťukám, kovárci, ne, radičky. Zkoušené, je v radičky. Ale to jsou taky na sebe. Já určitě ty baráky jsou tak úžasný. A taky si hrála na Jeníčka a Mařenku. Ano, pravou rekonstrukci. Městský úřad. Jízerou, ty mezerou. Pak dostaneme mezerou. Hotel u Věnce. To je závěr toho hotelu. Ať na věnec u hotelu. Hej, tak to by bylo dobrý věnec u hotelu, takový velký věnec, víš co. Krásný strom. Co to je za strom? Já nevím, jaký strom. Ty chceš být zahradník a nevíš, co to je, jo? Co si to jako dovolíš o sobě? Jsem v prváku. A možná někde prolezí. Tak to je milý. Ale víš, co mám? Co máš? No, považ se, já myslím, že máš ty trička. Ukaž je na kameru. Ukaž je. No, počkej, ne, no, taky musím vyndat, a abych taky to nevyhůčila, jo. Ty jsi úplně blbá, vole. Takhle s tím jsme se včera prděli celý den, no, a nepoužili jsme to, jelikož tady žádná osoba, pro kterou jsme to mohli použít, nebyla. No, nebyl tady ten debílek. Ne, pardon, andílek. Ten víč je nejlepší. Kdybyste to náhodou nevěděli. Tak. To je prostě skalsko, to hráli jako žáci, jo, ale... Jak jsi prohráli? Ale prohráli, 5-3. To plný lamy. Ano, tak pěkný trička, tak je tam výdělek. A je nějaký mokrý. No ale co jsi s tím dělala? Otoč to. Ne, to je přece z toho. Jo, z toho. A je to špinavý. A musíme vyprát. Skalsko, do toho. Barvy. Tady ten medvídek, ten je úplně úžasný, úplně uchvatný, co? Generály. Jo, a kdybyste nevěděli, tak 7 a 2 je Kuba Vocásek a Lukáš Marek. Mám to druhý dresu napsaný, ale vidíš. No, dobrý. Tak, co ještě tady máme zajímavého? Nic už asi. No, pozor na cenu. Pozor na střenu. Pozor, jo. Pozor na střenu. Jsme všichni kola. To nevím, ale... Jak ti řekl? Bude... No, zpátky sem. Vytíká o kostům. Já říkám, Ale není to ta houba, co jsme říkali, že je to ta houba. Ježiši, ta houba jsem neříkala, že je to ona. To druhý, to jak Barryho máma. Ale že to tam to vypadá jak houba, No, z toho baráku. Hele, Všede. Už pryč. Sucha svobody. Svobodí se.
Au. Ty prozad do prdela. Čau. Mám si pocit, že jsem se moutek. Škoda. Chtěla bych vidět tvůj výraz. Je taková. Tak takhle se uklízí. To se nechůj natáčí. Naše telepo. Ne? Tak už to stopneme, ne?